Čus. Jsme live na Twitchi a já pro vás mám první video ze série, jak si vybavit studio. Chci být streamer, chci tvořit obsah, chci být youtuber, chci prostě dělat něco, co vyžaduje záznam zvuku a nahrávání obrazu. Jak se mám zařídit? Dnešní budget bude ten nejnižší možné, jaký já dokážu vybagrovat a to je 5 tisíc korun. Budeme malinko přes 5000 tisíc korun, ale myslím si, že už není rozdíl, jestli 5000, tisíc, 5 500 nebo 5700. tisíc Jo? To už je takový jako fakt minimální skok. A našel jsem dvě věci, které opravdu stojí za to. Nepotřebuješ k ním žádný zesilováč, žádnou externí zvukovku, nepotřebuješ k ním nic. Tím prvním je mikrofon Rode NT-USB Mini. Ten už má svýho novějšího x kového brášku, který je ale řádově minimálně o tisícovku nebo o dvanáctovek dražší. Tenhle ten mikrofon má odposlech, takže můžeš slyšet, co říkáš, pokud chceš. Můžeš si nasadit sluchátka, připojit si je ze zadu. A má nastavení hlasitosti, tady to mají docela domotaný. Má svůj popfiltr a má svůj stojánek, takže nepotřebuješ kupovat rameno nepotřebuješ nic řešit, prostě přijdeš před sebe na stůl, postavíš mikrofon na stojánku, takový těžký závaží, nastavíš si ho, připojíš ho do USBčka, můžeš zaznamenávat zvuk. Ten mikrofon sbírá zvuk velmi dobře. Na to, kolik stojí, je to fantastický mikrofon, absolutně fenomenální. A můžeš si u něho navíc nastavit i intenzitu, Hlasitosti snímání, což je, řekl bych, docela parádní. A navíc mám takový dobrý dojem, že půjde nastavit na showpátku, jak ve Windowsech, tak i u Meka v záznamu zvuku. Jo, to znamená, já to se tak hodím do systému, do svého mekáckého systému, a vzhledem k tomu, že já používám DLZ Creator, tak on sám o sobě nemá šoupátko. Nemá tady další nastavení hlasitosti. Proto je v tom systému poměrně tiší i když by ta křivka měla vyjíždět někam sem. Ale my používáme další filtry, zesílení a tak dále. Bude to u nějakého na ukázku. Ano, takovýhle šoupátko bych ocenil i u toho DLZ Creatoru a byl bych mega spokojený. Co se záznamem obrazu? Se záznamem obrazu já říkám, že si můžeš koupit absolutně jakoukoliv webkameru, totálně jakoukoliv webkameru, jakoukoliv, Jedny z nejlepších kamer jsou Logitech, ale přesto i tak já u Logitech kamer říkám, že jsou to šumítka. Já osobně preferuju Elgato. Já tady mám Elgato Facecam Pro, což je 4 kamera. Lup, teď mluvíme do ní. Teď se vrátíme na Sony FX30. Teď se vrátíme zpátky na Elgato Facecam Pro. Je to 4 kamera. A i ta trošičku trpí, když zhasnu. Ale já na ní nemám automatický režim. Takže to není tak extrémně poznat. Oproti té sonce. Sony Elgato. A to je obrovskou výhodou i kamery, na kterou já jsem myslel. A tou je Elgato Facecam MK2. Stojí 3399 korun, Ale rozbalená nebo třeba vystavená se na Alze dá koupit v poměrně zajímavější ceně pojďme se na to podívat, velmi často mývají minimálně jeden rozbalený kus a tam se potom dostaneme i na příjemnější částku. Teď aktuálně žádnou nevidím. Když si koupíš Elgato Facecamku, neuděláš nic špatně. Není to žádný problém. Výhodou těchto kamer je i takhle z levných kamer, že máš absolutní kontrolu nad tou kamerou. Absolutní. Můžeš si nastavit zoom, jo, hop, hop, můžeš si to udělat přesně po svým. Můžeš si nastavit clonu, ISO, teplotu světla a tak dále. Proto je ta kamera stálá, i když zhasnu. I když prostě shodím světlo, tak ta kamera nebude dělat rodeo. Sice se snaží nějak ostřit a dělat, vymýšlí blbosti, ale když u ní zapnu automatiku, lup, lup, už to vypadá jinak. Jo, já mám nastavený filtry, aby se co nejvíc podobala mojí Sony FX30 ale přesto všechno už to vypadá jinak. Když se vrátím zpátky do toho manuálního režimu, bude to samozřejmě trošičku o něčem jiným. Jo, automatický režim funguje výborně, a vidíme to. Jo, Automatický režim funguje výborně při korekci světla. A automatický režim samozřejmě funguje výborně i při vybírání teploty osvít, osv, osvětlení. A co já osobně bych řekl, počkat, vrátíme se na správné hodnoty. Dorovnám si to a vypnu to. To by mohlo být. Uh, automat je výborný, když mám třeba nezatemněné okno a podobně nemusím řešit. Vždycky se mi pro mou tvář upraví světlost. Jakmile mám zatemněno, nastavím si jedny jediný hodnoty a jedu. Takže když bychom přešli k tomu, že za kameru dám 3 až 3400 korun a za mikrofon dám 2 Jo, 2190 korun na Syntexu a podobně. Na Alegru, tam bych to asi nekupoval, protože nechceš řešit reklamace v polštině. Ale prostě kolem nej nejmenší cena úplně nového mikrofonu je 2190 korun, tak jsme na nějakých 5200, 300, 400 korunách. K tomu samozřejmě budeš potřebovat sluchátka. Sluchátka naprostá většina lidí má u počítače nebo má doma alespoň nějaký. Stačí i úplně normální pecky. Drátový, do toho mikrofonu, anebo třeba bezdrátový spojit s počítačem. Ale tam už nemáš přímý odposlech. Toto je, bych řekl, to nejlevnější, co můžeš udělat. Budeš chtít použít světlo? Určitě. Určitě budeš chtít použít světlo. Nedoporučím kupovat si hned profesionální světla nebo nějaký streamerský světla a podobně. Doporučím vzít třeba úplně obyčejnou lampičku. A pokud máš bílou zeď, namířit tu lampičku do zdi odražený světlo ti udělá příjemně měkký osvětlení, což absolutně vysmátej. Toto to je ten nejlevnější možný budget za cca 5000 korun a nějaký drobný. My se příště podíváme, jak by to vypadalo, kdybych to chtěl trošičku rozšířit, ale ještě furt bych nechtěl třeba externí zvukovku a chtěl bych s tím pracovat trošičku víc a dáme si budget do dalšího videa 10 000 korun. V tomhle videu je to opravdu základ. Tady počítám s tím, každopádně, že máš svůj počítač, a že máš nějaký základní vybavení. Že se prostě jenom z toho hráče chceš stát streamerem. Jo? Nebudeme tady řešit pořízení studia, časem se třeba dost, jako celýho a pořízení počítače a monitorů a tak dále. Časem se třeba dostaneme k tomu, že budeme řešit i uh, double PC nebo Mac PC setupy a podobně a už nějaký i hlubší věci. V tomto tom základu jak to Elgato Facecam, pojď Tak takhle, tak, ten zvuk, který já táhnu tudma, tak můžu řešit za těchto těch pár korun přes USBčko, tudíž potřebují dvě USBčka. Jedna jediná věc, na kterou bych si já dával pozor, je, že Elgato Facecamka potřebuje, nepotřebuje nic extra rychlého, není to dvě káčko, ale přesto by to nemělo být to nejpomalejší USBčko. Co se týká uh, mikrofonu, tam je to úplně jedno. Tam je přenos v kilobajtech, maximálně jako megabyte, 2, 3, 4, 5 MB za vteřinu. To USBčko bude přenos, někde, eh, teda to USBčko, ta webkamera, ta facecamka bude přenos někde trošičku vejš. To Full HDčko poletí v nějakých 10, 15 MB, bajvoko, mohlo by vejt, jo. Takže mět dvě volny USBčka v počítači, když budeš mít dvě volné USB trojky, nic kým nepokazíš, když budeš mít dvě volné USB dvojky, taky to furt taky pojede absolutně v pohodě. Za mě palec nahoru, ten nejjednodušší možný setup, MK2 jsem zkoušel, a Elgato FaceCam MK2 a doporučil jsem mi jednomu návštěvníkovi na streamu a je z ní úplně mega nadšený. Oni mají totiž tyhle ty webkamery od Elgata, mají trošičku větší senzor. Podíváme se na to. Elgato FaceCam Sensor. Oni mají trošičku větší senzor než klasická webová kamera. Když se na to podíváme, tady je to vidět. Jo, toto je defaultní senzor na webové kameře, ať už je to Logitech nebo cokoliv jiného. Nepracuje se s moc většíma senzorama. Problém těch senzorů je, že když máš málo světla, tak je to generátor šumu. Jsou to šumítka. Prostě musíš s tím hodně svítit, pak to funguje fantasticky. Toto je Elgato Facecam senzor a toto je Elgato Facecam Pro, to, co mám tady hozený bokem. Když se hodím semka, tak tak velký senzor má tahle ta kamera. Už mnohem líp pracuje se světlem, s vykreslováním se vším a je to na té kameře vidět, ale tahle ta kamera stojí 8,5 tisíce korun, 7,5 tisíce korun i 6,5 tisíce korun záleží na akci a k tomu se teprve v budoucnu dostaneme. Takže dejte mě vědět, co by vás zajímalo, jaký byste chtěli uh, budget na setup, co byste chtěli vy vybrat nebo co byste si naopak vy vybrali. Já vím, že existují i levnější mikrofony, ale já zastávám jednu věc, jeden názor, který... Obecně po světě zastává hodně lidí, a to je, že by měl mít kvalitní zvuk. Horší obraz, horší obraz, ti lidi odpustí. To není až takový problém, jo. Můžeš streamovat i na Brambor, jakože spousta velkých českých streamerů na Brambor streamuje. Ale špatný zvuk ti nikdo neodpustí. Do zvuku bych se nebál investovat. A vím u roudu, vím jistě, že je to mikrofon, který ten účel splní. Nahodně dlouho dopředu. A navíc Rode má ještě jednu výhodu s tímhle mikrofonem. A to tu, že když se časem rozhodneš, že chceš trošičku povýšit, můžeš tu základnu oddělat, ten stojánek, dát pryč, tady je závit a můžeš absolutně v pohodě, já teď nevím, do které kamery koukat, jak tady mám dvě vedle sebe, můžeš absolutně v pohodě ten mikrofon dát na rameno, a už to mět víc, pohyblivý, variabilní a už ti to nemusí sedět na stole a zabírat místo přesně před klávesnicí. Tenhle ten mikrofon je kardioidní, to znamená, že bude brát mnohem méně zvuky za mikrofonem a mnohem méně zvuky daleko od mikrofonu, než to, co je v jeho ideální blízkosti. A ideální blízkost, vzdálenost od mikrofonu je tak, až řekněme tak. Jo? Od drtu takhle, takhle, pořád ten mikrofon bude snímat výborně. Vždycky platí, čím seš blíž mikrofonu, tím je ten zvuk lepší. Já i když se hodím tady nahoru ke svému shotgunu, přiblížím se kousek víc, tak ten mikrofon samozřejmě snímá zajímavějíc, příjemnějíc a čitelnějíc. Čím půjdu dál, tím to snímání potom bude slabší. Jo? To je prostě logika věci, to je jasný. A když si od sebe dáš mikrofon hodně daleko, s tím shotgunem to nebude až tak patrný. Ale já ho namířím schválně blbě. Já ho dám úplně špatně. A když si dáš mikrofon od sebe moc daleko, začne tam být takový halový efekt. Takový nepříjemný halový efekt, kterému se rozhodně chceš vyhnout. Takže čím blíž budeš svému mikrofonu, tím uděláš líp. Zlatý pravidlo. To je všechno. Vy komentujte jinak na YouTube, zároveň s kým jdete odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofí. Za každou podporu budu neskutečně vděčný, já se s váma loučím. Buďte zdraví, rozmazlujte se s rozumem a buďte v pohodě. Čau, čau, čau!